Ahoj děti, podíváme se na stranu 30. Zaokrouhlování na desítky. Zaokrouhlování na desítky je vysvětleno tady na tom rámečku, ale je zde mnoho informací. Já se na to podívám raději tady na to video, kde mě to Tereska vysvětlí. Takže zaokrouhlování na desítky. Při zaokrouhlování na desítky je výsledkem ta desítka, která je danému číslu nejblíže? To vypadá velice jednoduše. Tak uvidíme, jestli to tak jednoduché bude. Osa se nám naklonila a označují se nám desítky, na které budeme zaokrouhlovat, když se to jmenuje zaokrouhlování na desítky. Ale docela bych rád věděl, proč se ta osa naklonila. No uvidíme. Tak pokračujeme dál. Co se objeví? Čísla končící na 1, 2, 3, 4 se zaokrouhlují dolů. Co to znamená, že se čísla končící na 1, 2, 3, 4 zaokrouhlují dolů? 1, 2, 3, 4 až směr dolů. Aha. Takže čísla, která končí na 1, 2, 3, 4, 11, 12, 13, 14, 20, 21, 22, 23, 24, zaokrouhlujeme dolů. To znamená, že je zaokrouhlujeme na desítku, která těmto číslům předchází. No a teď už chápu tu nakloněnou číselnou osu, protože si daleko lépe představím ten směr dolů. Takže 1, 2, 3, 4 když to číslo končí na tato čísla, zaokrouhlujeme dolů, to znamená k předcházející desítce. Tak, čísla končící na 5, 6, 7, 8, 9 se zaokrouhlují nahoru. Hm? Opět asi oceníme tu nakloněnou číselnou osu. 5, 6, 7, 8, 9 zaokrouhlujeme nahoru, 15, 16, 17, 18, 19, zaokrouhlujeme nahoru, tady končí pětkou, šestkou, sedmičkou, osmičkou, devítkou, zaokrouhlujeme nahoru. To začíná být velice zajímavé a myslím, že to chápu. Čísla končící na pět zaokrouhlujeme k větší desítce. Mm -hmm. Ona to, ta pětka, vlastně je v prostředku a neplatilo by, že to má nejblíže, takže pětka to už je silné číslo, takže ta se dokáže vyškrábat nahoru. Takže pět je přibližně deset. Jak to, aha, a jak to zapíšeme? Tam se objevil znak rovná se s tečkou. Takže to nebudeme číst jako rovná se, ale budeme to číst jako pět je přibližně. Pět zaokrouhlíme na deset. 5 je přibližně 10. Rozumíte? Tak to zkusíme ještě na něčem. 15, ano, pětka na konci, zaokrouhleno nahoru. 15 je přibližně 20. Výborně. No a ještě něco? Aha, ještě. Čísla, která mají na místě jednotek 0, se zaokrouhlením nemění. Takže to je 0, 10, 20 a dále. Takže ty zaokrouhlíme vlastně. Sami na sebe 0 je přibližně 0, 10 je přibližně 10, 20 je přibližně 20. Fajn. takže už by to chtěla nějaký příklad. A třeba 11. Takže 11. i hned sklouzla dolů k 10. Takže 11 je přibližně 10. Jak jsme na to přišli? 11 má na místě jednotek, čili končí číslem 1. Víme o tom, že že jedničku zaokrouhlujeme dolů, takže 11 nám spadne k nejbližší, nižší desítce. 11 je přibližně 10. 16 a to leze nahoru. 16 má, končí, má na místě jednotek šestku. Šestku zaokrouhlujeme nahoru, čili k následující desíce 16 je přibližně 20. Tak, fajn. Takže tady to máme všechno. Takže bychom si mohli třeba něco vyzkoušet sami. Já vezmu třeba číslo 23. Jak zaokrouhlím číslo 23. To tady najdu. Vidím, že končí, má na místě jednotlek trojku, o trojce vím, že se zaokrouhluje dolů, tady je to i znázorněno, takže mi to spadne k té předcházející desíce. 23 je přibližně 20. No a ještě zkusíme něco, co tady nemáme ani znázorněno. Co takhle 48? Dokázali bychom zaokrouhlit na desítky? Já si myslím, že ano. Podívám se, čím končí, co má na místě jednotek. Osmičku. Osmičku zaokrouhlujeme nahoru, čili k desítce, která za tímto číslem následuje. 48 a nejbližší desítka je jaká? Ano, správně, 50. Takže 48 je přibližně 50. A já se vás ptám, za, pochopili jste zaokrouhlování na desítky? Jestli ne, video si ještě pustě jednou a podrobněji si tuto tu tabulku prostudujte. A když to uděláte ještě jednou, tak to určitě pochopíte.